Náš čas tady zřejmě skončí. Jeho planetu napadli lovci odměn. Táhnul jsem se až sem, abych si odnesl tvoji hlavu. Nemohli tušit, že tam, kam vstoupí on. Vím, co se sem blíží. Přivolal si je. Tam přichází tma. Čas vypršel. Musím sobě zase najít zvíře. Já proti této bezejmenné planetě. Riddick. Sobotu večer na Nova Cinema.